Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalších kec, opět jdeme utrácet. Ne, možná nebudeme utrácet, kdo ví, jak to tentokrát dopadne, asi budeme utrácet. Chtěl bych udělat dneska zase promo v klasice, jo, posledně jsme se věnovali Ultimateu, možná se mu malinku pověnujeme dneska. Každopádně v shopu mě totiž došly džemy, abych vám to vysvětlil, a ono, víc než si kupovat ty džemy, tak se vám vyplatí si koupit nějaký deal, jo. Tady to stojí 469, dostanete lítací kola, nějaký boxíky a kdybyste si kupovali 15 džemů, tak to stojí 469. Na co ty džemy chci, se možná ptáte? No, nic konkrétního. Vůbec nevím. Ještě nejsem rozhodlej. Ale tohle jsem neměl. Já jsem otevřel tuhle krabičku a on tam není ten. Dobrý, už jsem se bál, že tam bude zlatý lístek, já bych byl strašně smutný, protože by se mi spálil. Tak jo, pojďme se prvně podívat, s čím bojujeme v tady té lize, předtím, než se do ní pustíme. V shopu je taky. Ojojoj, co chýbalo, no to nevadí. Jo, opět tady je stejný. Typek nečekal, že mě tam potká ve vzduchu. Přemýšlím nad tím, že bychom dneska mohli udělat kompletní promo. Jo, myslím si, že to je celkem možný. Jinak v komentářích jste mi hojně psali, že mám ty bodíčka, který potřebuju na nějaký věci, jo, i s tím gadgetem. Tohle to je docela dobrý bodíčko, ale já nevím, jestli chci prvně utrácet, protože potom eventuálně budeme muset i později. Líbí se mi tenhle ten deal, za 109 korun je to docela v pohodě, je tam dost dobrý boomerang, takže ten by nás mohl protáhnout na nějakou chvíli. Jo, a taky z minule máme tady ten oboustranný čistič. Já přemýšlím, jestli jsme schopní to narvat obojí na tuhle věc. Tohle má power 6, takže kdybychom dali pryč tenhle hook, tak budeme naprosto insane. Ale ono, počkej, tohle se žere 9? Ne, 5, takže mi chybí jeden power. Kdybychom potřebovali bodíčko, tohle bude tak strašně pitový, počkejte, já vám si ukázat, teď v hlavě se mi zrodil build, který bude naprosto otřesný. O můj bože, ano, ano, it's glorious. Takže, jeden dvojtej sekač, jeden boomerangos, ok, útok bych řekl, že nemáme zlej. Ten bych řekl, že vůbec není špatný. Potom kdybychom tady, hele, tady máme 100% bodies, já přemýšlím, že máme něco lepšího do bodíček. Jo, hele, tohle bude super, kámo, to bude takovej bordel. To bude, Ježíši Kriste, a dáme si sem ještě tohle, jasně, a tohle. OK, můžeme mít ještě podstatně lepší kola samozřejmě, protože jsou teď v shopu, takže to asi eventuálně bude mít. Ale 147 tisíc je asi v klidu a to jsme jako koupili v podstatě jenom ten boomerang. Já chci jenom vidět, co to bude dělat v tom fightu, jestli. Protože lítací titán je strašně vtipný koncept. OK, my všechny zabijeme jenom tím boomerangem, si myslím. Takže uvidíme, jak dlouho to bude trvat. Ale kámo, koukejte, kde je, jo. On lítá úplně v jiných dimenzích, on letí do vesmíru. On letí na výlet. Ale tohle jsem na chvilku přežil. A skoro mě zabil, to je taky milý. O ne, o ne, OK. Zabijeme jenom tím boomerangem, jako ono to nevadí, protože on se úplně perfektně vyhne všem. OK, já se říkám, jestli bychom tam neměli mít spíš přísavku, než ten boost, protože ten boost způsobí to, že se ty pily vyhnou úplně perfektně jejich bodíčkům. Tady má útok 120 tisíc, což jako by mohlo být znepokojivý, kdybychom neměli 147. Řekněme. Jako, když bychom na tohle sehnali ještě 100% boost do zbraní bodíčko, by to mohlo být docela šílený. Možná ta pila nefunguje úplně tak skvěle, jak jsem si představoval, ale a tady jsme někoho nařízli, konečně, Royal. Okay, uvidíme, jak dlouho tohle začne zaostávat a pak ještě můžeme ten build podstatně jako obměnit. Každopádně pojďme na nějaký, přemýšlím, jestli dneska máme šanci dát to kompletní, tu další prestiž, jako je docela další liga, jo, a samozřejmě mi chybí tetování, jako vždycky, nevím, jak jsem na to mohl zapomenout. Ne, můj zlatý lístek. O, jsem to dostal. Nice, bonusy z Scrapranu, který aktuálně probíhá. Jo, ten Scrapran, co je tam za ultimátní reward? Počkej, tady máme nějaký ultimátní badíčko. Golem. Počkej, co je za 1000, mě zajímá. OK, tato levitující, nebo tato lítací kravenka a nevím, co dělá. Jako dvě legendární Joker karty, ty se samozřejmě hodí vždycky. No hele, pojďme ho prvně potetovat, jo, tohle pána, protože ten je tak krásný, že já si myslím, že si zaslouží. Byť pořádně zviditelně, tohle je ten nejhloupější build, co jsem kdy postavil. A to já vím, že to říkám každou epizodu, ale podívejte se na to, proboha, ale dáme mu houbičku, ta houbička je krásná, to musí vyvstat. OK, pojďme se vykašlat na tuhle věc, ale buďte, můžeme dát tuhle přísavku, protože na ní výjimečně máme power. Ale já si myslím, že ona se téměř do ničeho netrefí. Nevím, nechám ji tam a budeme to pozorovat, ale mám takový obavy, že jo, že stejně nikoho netrefí. Ono to lítá prostě úplně dopryč, ale ono je celku jedno, co tam máme, ten boost byl aspoň trochu vtipnej, uvidíme, kdyby někdo náhodou přežil, spíš se bojím, že mi někdo dá instakill, to mi přijde mnohem pravděpodobnější, ale kámo, lítající titán, no, hele, hezky kámo, hezky, tak tomuhle fandím, a toho jsem i trefil, mám pocit,
To jsem netrefil, on to je totiž balónek, já jsem jako, z nějakého důvodu si spletl, já jsem si myslel, že je to takový to, ten poison, ten jed. Teda neměl žádný útok, jak s tím vyhrává? Jak vyhrajete bez útoku? Já vím, že můžete vyhrát bez útoku, jo. To bychom mimochodem někdy mohli zkusit, postavit build, u kterého jako budeme vyhrávat a nebude mít žádný útok. Bylo by docela vtipný. Jom. Nasekanej, jak sekaná. No tohle budou instaproma si myslím ještě tak jako pár lig dopředu, protože ten... Kamo, za 100 korun je ten boomerang docela broken. Mám pocit, že jako oni se snaží udělat tu pay to win vrstvu docela dostupnou pro všechny. A už je tam krásně potetovaný. Kamo, já už mám všechno v této hře, já mám čepici na hlavu, nebo čepici na hlavu, pytel na hlavu, nutno říct, takže já jsem vlastně spokojený perfektně. Duha, o. Já když už dělám tyhle ty jako insta promo, kámo, já musím jít vyplejtvat ty lístky, co mám. Zůstaneme v téhle divizi, bohužel jsme neudělali promo, to nevadí. Já chci, kámo, čekej, tenhle ten build je asi celkem použitelný, že jo? Můžeme mu pro teď dát nějaký power. A já si jdu vyplejtvat ty lístky, dámy a pánové, protože mě trošku štve mít ty lístky tady. Nice. Tak to byl můj lístek číslo 1, crashla mi hra. Aba ne, dobrý. Ne, zase to crashlo. Kámo, Ultimate by se měl přejmenovat na Crashtimate, ale jako hej, ta hra se jmenuje Crash Arena Turbo Stars, takže já chápu, že to crashuje, jo. Ale za to turbo crashuje, jsem vám být upřímnej. Pojď, to zvládneš, že to je... Okej, tohle nevypadá dobře. Tak nakonec jsem to vyřešil, dámy a pánové, takže to prostě odehrávám na telefonu, protože mě to prostě nechtělo pustit vůbec z těch fightů. Zajímavé. No dobrá, tedy ultimátu se možná pro teď vyneme. Nevadí, pojďme udělat další promoci. Já doufám, že bude instantní, doufám, že nemusím jako teď nic řešit. Nechce se mi nic řešit. Já vím, že mám 40 000 životů, jo. Tam je fakt jako ten risk, že někdo bude mít útok třeba 200 000 a prostě mě vypne instantně. To bylo tak krásně, strašně miluje. Ta dvojitá pila je za mě jako nejvíc uspokojivá zbraň v této hře. Jenže boomerangy a všechny tyhle věci jsou krásné, ale dvojitá pila má takový dobrý říz. Říz, chápete? Já se moc omlouvám, můžete mi dát dislike, jestli chcete. Pochopím to, vůbec vás nebudu soudit. Říkám si, kdybychom našli bodíčko. Wow, to byl lítací build? Ještě se ho stihnul vypnout dřív než on mě. Pěkný, kámo, pěkný. To byl zabiják. No každopádně, kdybychom našli bodíčku, který bude mít 3 sloty na zbraň, tak bychom mohli dát 100% do zbraní, možná i 175% do zbraní ještě navíc a udělat něco fakt šíleného. Jenom přemýšlím, kde můžeme vzít 3 sloty na zbraň. Jako vím, že takový bodíčka existují. Děkuji za Insta promo, díky moc. Nejlepší, nic vám fandím, Aliena si vezmu, děkuji pěkně, dolárek se nevezmu, protože dolárky fakt jako nemám, to není rozhodně 3-slotový bodíčko, nic z tohohle, zlatý lístek s bohem, fungoval moc dobře, no je super, že děláme promoce, já se jdu podívat, jestli nemám jediný bodíčko, co má 3 sloty na zbraně, protože by to bylo fakt super, to má 3 kola, ale ne 3 sloty na zbraně, oh wow, 700 útoků, to bude samozřejmě problém, mě čistě ze zvědavosti zajímá, jaký power. O, ne, to jsem nechtěl, sakra. Ne, moje tetování. Mě čistě zajímá, jaký útok tam můžeme mít, jakoby, kolik se tam vejde. Ok, chybí nám u toho power, což je trošku problém samozřejmě. Kdybychom tam měli ještě jeden power navíc, bychom se to mohli dozvědět, kolik by byl ten útok, sakra práce. Já přemýšlím, jestli zkusit Super Buddies box. Já zkusím spíš ten Giant box, protože ten má nejvíc součástek a je tam největší šance, že nám nějaký to bodíčko padne. Zatím padly 4 kola. Ok, titán. Je blbý, že teďko otevíráme tyhle ty jedné hvězdičko. Je to surfer, ale má power 9. Ne, kámo, to by bylo skvělé, kdyby jsme měli větší power. Mě by ani nevadilo, kdyby to otevíralo ty zlatý hvězdičky, ale ty jedné hvězdičkové jsou k ničemu. Takže bych to viděl, takže se pokusíme udělat nějaký promo a pak otevřeme další tenhle ten boxík. Takže šance na 3 sloty tam je a je docela decentní. Já doufám, že teďko dám ještě jako aspoň jedno insta promo s tady tím. A teda ne s tady tím úplně, ale můžeme si zpátky toho titána, i když on jako není moc dobrý, zcela upřímně. Tohle má power 12, já zapomněl, že mám ještě ty gadgety. Že na to stejně nenarveme to, co potřebujeme, bohužel. Potřebujeme 15. A zároveň se říkám, že víc životů bude mít v podstatě, když nebude mít tamto, dáme spíš dolů, víc... What? Vážně? Wow, ok, ale já mám spoustu tady těch, takže mám si jeden žer. Když nebude mít ten gadget, tak to vůbec ničemu nevadí. Jo, vlastně 100% tu buddies by tady za stolik jako nedělalo. Můžu prosím přidat tady pána? Děkuju. Jednoho Alberta. Co dá, když mu dám tohle super žrádlo? 20 rybek dostal, super. Fakt rád, že jsem to udělal, teď jich má 50. Čekej, můžeme to poslat rokujícího mimozemšťanka, koukejte, jo, to čekej. Budeme takhle a bude to metalista a druhou rukou bude dávat fist bump, kámo. Koukejte na něj, to je
umění tohle. A bude mít prostřelené tělo. Nad hlavou dáme duhu. Tady dáme jeho signature move. Houbičku pro zábavu. A třešničku. My jsme nezapomněli na komanče. Tak jo, let's go, kámo. Let's go. Dej mi ty instaproma. Buď tak hodnej. Tohle by mělo být docela easy. Roztomilý, kamaráde, roztomilý. Vyhráváš tady tím? S útokem 4500 v tyhle jako kategorii. Jsem fakt zvědavej. To bude opět neporazitelný. Mně přijde, že jako prostě pokud hrajete pay to win, tak je tak absolutně jednoduchý s tady tím vyhrávat, že si říkám jako proč ne? On mě obrátil vzhůru, no a bade! Jak to, že přestal lítat, jako já chápu, protože se prostě převrátí, kámo. To je strašně vtipný, jak přepadne. Já si říkám, ono by tohle šlo docela jednoduše vyřešit, jo, jestli mám být upřímnej. Kdybychom to dali na jiný bodičko, tak by byl náš problém kompletně vyřešený, protože do nás jakmile někdo trošku jako strčí, tak my jsme kaput. Taky si říkám, vlastně nám by jako stačilo prohodit ty zbraně, a ona by ta zbraň možná na něj jako dosáhla líp, že jo. No, tohle teda jsme jako porazit asi ani neměli, 230 tisíc, ale tak život. Joň. No, tohle je moc předkloněn, to Romain. Uvidíme, wow, mě si nechceš přitahovat, kámo, mě si nechceš přitahovat, já na sobě mám věc, která se ti nebude líbit. Jak přemýšlím, odkud jsme získali tu pilu, já mám pocit, že jsme kupovali něco do toho ultimateu, já se ani jako nespomínám pořádně, ale hele, neporazili jsme jednoho. Počkej, já zkusím jenom prohodit ty zbraně, protože mám podezření, že by to fungovat jako mělo, ale nevím, možná zapletu, možná se mýlím, hele, tenhle ten týpek je hlavní, kdo mě zajímá, ten mě jediný předtím porazil, že jo? No jasně, to říkám. Ten boomerang se k němu prostě dostane dřív a tu pilu stejně moc jako nepoužíváme. Stejně to všechno zabijí ten boomerang, takže... Aspoň tady jsme někoho zabili pilou. Aspoň někdo. Ach jo, tohle je tak hloupý. No, já si budu srkat své kavčo a sledovat, jak dostávám insta promo. Ty kokos, tak tohle bylo hodně těsný. Jakože hodně, to bylo těsnější jak moje trenky. A to nevíte, co nosím. No dobrý, hele, instapromo jsme dostali, ale mám takový podezření, že z dalšího už to nepadne. Nevím proč. Mně stačí, když dostanu z kvalitní součástky, jako legendární box, 100% na diamondu, ok, to je roztomilý. Je vtipný, jak i ty prostě ty legendárky, které nejsou univerzální, tak mě už ani jako, mě to ani nějak jako nerozhodí, je úplně, říkám jo, 100% na diamondu, to vím, že nikdy nepoužiju. Přitom pro free to play hráče by to bylo úplně jako nejvíc prostě logická věc. No hele, pojďme se podívat, jestli jsme schopni udělat i tady to insta promo, ale mám potom trochu pochybnosti, myslím si, že tady už budeme muset trošku předělat náš build, což kdybyste tomu nerozuměli, tak to znamená zaplatit peníze. Ale hele, zatím vyhráváme, tak uvidíme, co to je, kámo. To byl taky vtipný, byl docela. Aha. Dobře, kámo. Nevím, co si o tom mám úplně myslet, ale skáčeš fakt pěkně. Proč? Tohle se jmenovalo jenom proč. Kámo, neříkej mi, že s tímhle tím budeme schopni udělat prestiž. Já bych popravdě byl trošku zklamaný a trošku naštvaný, kdybychom s tady tím udělali prestiž další. Jenom s tady tím buildem. Já voči téhle hře pomalu ztrácím respekt. Ona po vás vůbec nevyžaduje, abyste se snažili. Já jsem vždycky věděl, že je pay to win, jo, ale zase přemýšlím, že zkusím nějakou hru, která je pay to win, ale musíte aspoň malinko přemýšlet, aspoň malinko. Aspoň trošičku, pojď poraž mě, oh man, my jsme udělali další insta promo, ne? To se dělám radost, kámo, a to bylo jenom za stovku, to ani nebylo drahý, no tak, je to z toho trochu výzvu, ale jsme předposlední, já méně nechci dávat teďko ty 400, jako sorry hro, ale, ok, zkusíme tenhle tam, tuhle věc, a tady už mě někdo zabít musí, ne? Doza narkoza. Hraje to strašně moc rusáků, nevím proč, ale myslím si, že tohle jméno je ruský, ne? Nevím, kde přesně se to bere ta představa, ale jo, bude to tak. Pěknej laser, kámo, pěknej, moc pěknej, se z 10. Ok, ty krása, ok, tohle trošku jako mě děsí, ale naštěstí jo, naštěstí, to je asi jediný build, ke kterému se máme šanci. Hej, co mají všichni s tím převracením, to je nějaká nová taktika, nebo jako... Co to je, jako proč by se to dělali, chlapci? Njoink. No chuť použít toho Alberta jenom pro tu srandu, kámo. Jenom proto, že jsem ho prostě ještě tady nepoužil. O ne, kámo, počkej. Kámo, jsem se hlavně zabil Albertem, dobře, pane Mjaustein, asi už vás nebudu používat. Jenom jo, nic zlýho proti vám. Ty expy můžete dál sbírat. Mám vás rád, ale nechci vás používat. Oh ne. Ok, tohle mě trošku znervozňuje, kámo. Ne, bane, neznervozňuje. Dělám si srandu. Že by? Ne.
Sorry, jsem se vás nabajtil. Kámo, my s tady tě můžeme udělat prestiž, to se děláš srandu. Myslím, že teďka už vlastně... Chujosa. Já přemýšlím, jestli jako tady nezůstat do té prestiže a prostě fakt se nepokusit. No, někdo mě porazil. Dobrá práce, Alex. Bůh ti žehnej. Sorry. OK. 13 fightů ze 14. Not bad. Jo, pojďme teďka zpátky do shopu. Pojďme zkusit znovu otevřít Giant Bugs, jestli padne to bolíčko se třema slotama na zbraně. OK, sneaky se dvěma sloty. Ne, nicht. Nein, nada. No, nevypadá to. Klasik. Jakoby tenhle klasik bude pů... O! Ho! 13 pavru! Kurňa, ne, počkej, to je dobrý, ne? To je dobrý. Je to, co potřebuju, ne? Nepletu se? Já totiž ani nevím, jak přesně se ty věci počítají, jak přesně se počítají ty procenta, který to bude, ale počkej, tenhle surfer vypadal dobře, bráško. Ne tenhle, ale tenhle. 3 hvězdičky a mělo by to být to, co chci. Se nepletu, tady 175%. Teď tam můžeme dát, jako... My bychom tam samozřejmě mohli dát nějakou utility, nějakou brokovnici, ale já mám fakt rád velký čísla, kámo. Co máme nejvíc procent do damage, tady máme 150%, já myslím, že ten boomerang 175 bude úplně nejvíc, co máme. 100%, 175, jo, tenhle, let's go. Teď přidáme ještě tohohle pána, dalších 21 000. Pozor, to ještě není všechno, Horste, jedno kolo, druhý kolo, bude se mi teda extrémně převažovat, 201 tisíc a to ani zdaleka nemáme nejlepší součástky. Já mu dám nějaký tetování pro jistotu, kdyby náhodou měl nějaký tendence jako udělat třeba to Insta promo, pokud ne, tak samozřejmě máme ještě levely před sebou, nějaký gadgety a tak dále, prostě můžeme to vozítko ještě hodně vyboostit, případně můžeme koupit ty nový kolečka, ale hele, pojďme to zkusit. Já se trošku bojím, že mě ta zbraň bude těžce převažovat. No tak tohle to je ale jako ultimátní chaos, ale hele, je dole, uvidíme jak ten týpek, který jsme předtím... Alexi, no dobrý, hele, tak to je přesně to, o čem jsem mluvil, ty levely. Nevím, jestli porazíme ten zbytek těch lidí, je to nejméně stabilní, co jsem v životě postavil, protože ty kolečka to má na úplně pitomých místech. Ale hele, nebudem se stěžovat, jako my se můžeme i teleportovat, to by teoreticky mohlo fungovat v pohodě. Pojďme teda... Asi v první řadě, hele, nejvíc, co dává damage, je tenhle ten boomerang. Takže pojďme, kámo, pojďme mu obětovat tyhle boomerangy, už nechci. Tak máme jeden level plus 7000 útoku. Takhle, tohle má dokonce dva levely, super. Další level. Level 6. Tak, můžeme dát klidně tohleto. Vůbec mi to nevadí. Hele, legendární minigana, to je celý level. Já nevím, jako uděláme z toho asi level 10 eventuálně, ne, už nám toho moc nezbývá. Boom, level 10, krásné. A asi ještě to bodičko bude jako nejdražší na vylevlení. Má tady teď 3 hvězdičkový, ale počkej, ještě myslím, že jsme nevyužili vůbec tohle třeba, ale to je dalších 5000 útoků. A myslím, že životy by se nám hodily, 125, počkej. Těsně vedle, ale 5700, super. No hele, pojďme vylevlit i to bodíčko, 10 000 životů, 20 000 životů. Tak tohle už by snad mohlo stačit na tuhle divizi, ne? Ono jako potom už fakt můžeme dát to promo, jestli se nepletu. Myslím, že už by to měl být jenom jeden, tak hele, Alex už tohle nepřežil. Akorát teda nevím, jestli máme šanci vyhrát zbytek těch fightů, upřímně s tím, jak jsme stabilní, jo. 271 000 útoku. A to jsou dvouhvězdičkový součástky, jo, připomínám, to nejsou ani 5 hvězdy. Teď kdybychom šli do shopu a získali 5 hvězdy, tak můžeme mít něco úplně insane šílenýho. A máme hotovo. Jsme ve 24. Pojďme se podívat, jestli jsme tam schopni všechny porazit, ale ve 24. jsou vždycky ty největší hovada, co odmítají dát prestiž. Můžeme utratit všechno, když už, jako, já bych to, jak říkám, opět bych to radši dal nějakého jako ultimate buildu. Prestiž? Jo, ale 2 miliony. Pěkný, kámo, pěkný. Ale počkej, kolik měl prestiž ten týpek, co měl 2 miliony životů, to mě zajímá. Tenhle má třeba prestiž jenom 2 a zůstává tady, ale tohle vypadá, že ho... Ne, neporazíme, kámo, pěkný, tohle má 500 000 životů, ale toho bychom porazit teoreticky mohli, yes. Krásně, 270 000 útoků, OP. Krásně jsme se vyhli naším stabilním vozítkem. Jako ty kolečka dělají fakt drsnou práci, jo, jenom... Bojím se, že to nebude dost, že mě se přitahovat nechceš, kamaráde. Mě nechceš mít blízko svého těla. No, ty kokos, málem jsme narazili do toho jeho... Je tady má 3,5 milionu životů, jenom co jsem to právě potkal. Ale my ho možná porazíme. Ne! My kolem něj prosvištěli, můj fellow surfer. Počkej. Jestli jste mi nerozuměli, tak ještě počkej. Za prvý ten první má...
Prestige 85, to je roztomilý, ale koho jsem to viděl? Ne, to není on. Kdo to byl? Já okamžitě požaduju vysvětlení. Taky ne. Proti komu, kdo tam měl ty 2 miliony? Okay, tenhle má 2 boomerangy. Tenhle mě zabil. Jasně, má Ganu, boomerang, surfra, 3 kolečka, kámo. Tohle je dream build, plus má prestiž 85 a crashlo mi to, super. Má pánové, dnešní video nebylo příliš pay to win, dneska jsme tady neutratili hodně. Pojďme dedikovat celý příští video tomu, že se pokusíme postavit co nejsilnější vozítko v prestiži 24. Budeme otvírat bedny, dokud nepostavíme něco tak šíleného, jako má třeba tenhle ten maník. Doufejme, že se nám povede něco podobného, trochu o tom pochybuju, protože nemám tak šílenou prestiž jako von a má toho odemčeného mnohem víc než já, ale jakoby nějaký bodíky tady mám, takže určitě hele, třeba jako tady 10% životů pro surfry, jo, a hned se nám vlastně zvedly životy o 15 000, takže jsou tady rozhodně nějaký věci, které jako ještě můžeme vylepšit. Myslím si, že ty gadgety tady ještě v nějakou chvilku ve slevě budou, že jo, mě zajímá i tady ten Ultimate Cash King. A tady budou už jenom 40 hodin, takže to budu muset natočit zítra na 100%. Jo. No, všech případech pro tohle video to bude všechno. Já chci poděkovat za sledování tohoto videa. Mějte se krásně, dámy a pánové, a zatím čau.